Dobrý večer, vážení přátelé. Vítáme vás v naší školní tělocvičně a věříme, že se budete skvěle bavit. Letošní téma je opravdu jarní. Bude, jak tušíte z názvu dnešního představení, o lásce. Tak teď nevím, jestli jsem zde správně. Karolíno, dovol, abych ti to tak nějak objasnil. Láska jako taková má přece mnoho podob. Tak příkladně, láska mateřská. To je snad to nejsilnější pouto ze všech. Láska mezi sourozenci. I když se občas popereme, máme se přece moc rádi. Láska k přírodě, k hudbě, k umění, k zemi, ve které žijeme. To jsou všechno druhy lásky. Tak to je pravda. Neměli bychom se bát si říct, že se máme rádi, ať už je to doma v kuchyni, nebo ve škole mezi kamarády. Tak tedy začínáme a vy se, přátelé, dobře bavte.